Moj, ahoj. Máme tady druhý deníčkový den a dnešek by se dal označit jako den hodně ospalý. Máme za sebou první noc, kdy jsme nechali otevřená okna v noci, protože bylo hodně dusno, takže v noci hezky pískal vítr mezi okny a už jsme se probudili vlastně do hodně teplého dne. A teplo bylo až do odpoledne. Teď je trošku zataženo, takže se ochladilo. Možná bude pršet, uvidíme. A dneska jsem si taky poprvé letos vyložila na dvoře stánek se šperky, abych mohla prodávat turistům například, co pojedou kolem, ale ještě jich tolik nejezdí, takže dneska ještě nikdo nepřišel. No ale uvidíme, co bude dál. Taky jsme dneska nakoupili zásoby jídla na měsíc, protože tady není, respektive je tady dole ve vesnici obchod, ale je hodně drahý, takže nakupujeme dál a nakupujeme dopředu. Takže to máme taky hotovo. A odpoledne, když jsem složila stánek, tak na mě přišla taková únava. Takže jsem si sedla na chviličku k pletení. A pak jsem si všimla, že už je 5:30 a že jsme ještě nebyli venku, takže teď jsme venku, ale Juki je stejně taky unavená, protože byla u stánku se mnou a na tom sluníčku ji to unavilo, takže jenom na takovou krátkou procházku tady mezi ty tisíce komárů, kteří už se probudili, jsme si vyšli. Zatím se zdá, že jsou takový ještě trošičku, ještě netuší, co mají dělat, ale oni na to brzo přijdou. Takže sedím tady u jezera, Juki je tam dole a něco tam zkoumá. Jak slyšíte, fouká větříček. Taky jsem dneska viděla hezký obláček ve tvaru srdce. Psíčku, když se taky ukázat na kameru, tady je důkaz, že psíček je tady taky. Ano, psíček je tady taky, komáři ji štípou na nose, ale naštěstí fouká vítr, takže komáři mají těžší se nám dostat na kůži. Takže to by bylo z dneška ve zkratce. Doufám, že jste měli hezký den, vy všichni. Můžete mi napsat dolů do komentáře, jestli se chcete podělit o nějaký hezký zážitek z dnešní soboty. A jako vždycky, uvidíme se zase příště. Moj, moj.